Chystáš se založit SROčko? Tak mám pro tebe 5 věcí, které bys měl vědět. Začít musíš u notáře. Ten ti poradí se založením zakladatelských dokumentů, ověří název firmy a zároveň ti notářským zápisem společnost rovnou i založí. Minimální výše základního kapitálu je stanovena na 1 korunu. Maximální hranice omezena není. Pro složení základního kapitálu budeš muset založit firemní účet. Pokud by ale základní kapitál tvé společnosti byl do výše 20 000, můžeš základní kapitál složit jinak, například přímo u notáře. Po zápisu do obchodního rejstříku se také musíš do 15 dnů zaregistrovat na finančním úřadě k dani z příjmu právnických osob. Společnost za svoje závazky ručí celým svým obchodním majetkem. Ty jako jednatel naopak neručíš vůbec, pokud jednáš s péčí řádného hospodáře. A ještě připomínka na závěr. Jako právnická osoba musíš vést povinně účetnictví. Dej follow pro další tipy.